Paní Miroslava Němcová je přesně pro mě příklad člověka, který dokáže být v politice už dlouho. Je to člověk, který nepřebíhá ze strany do strany, který má neměnné názory a nemusí hlavně slibovat, jak dobrá a slušná v politice bude, protože už to spoustu let té vysoké politice dokazuje. Je naprosto pracovitý člověk, to když mi třeba přijdeme ze zájezdu z divadelního představení a já si pustím záznam z parlamentu, kde spoustu politiků není, chybí, tak paní Němcová i v této pracovitosti v tom parlamentu všechny schůze odřídila a tak, že bych chtěla vidět druhýho, kdo by to udělal. Nebylo vždycky pro mě jednoduchý volit ODS. Já jsem třeba před 3,5 lety byla volit na volební lístek už do Žďáru nad Sázavou se svými rodiči právě ODS, protože na čele kandidátky byla paní Němcová. Já si myslím, že paní Němcová ručí i za všechny kandidáty na kandidátkách všech krajů po celé zemi a to je pro mě záruka, proč budu ODS volit.